Jak krok za krokem připravit steak podle evropského šampiona v grilování steaků? Celý tenhle speciální postup začíná tím, že porušíte jedno ze zásadních pravidel. Nenecháváte maso temperovat. Vyndáte z lednice, je úplně stuhlý a rovnou má jít na žár. S italským mistrem grilu Danielem Govonim jsem se setkala v září na jednom food festivalu a nenechal se ani moc přemlouvat, aby v přespolních podmínkách našeho stanu prozradil svůj unikátní způsob přípravy steaků na tomhle krásným vysokým roštěnci z kostí. Steak solí až těsně před grilováním. Pepř na začátku nedává, roztopili jsme mu keramický grill na 220 stupňů, maso otáčel přesně každých 60 sekund. Bylo tam celkem 6 minut. Pořád střídal polohy a zároveň jim ještě rotoval o 90 stupňů. Po otočení víko grilu vždycky zavíral. Teploměr je nutností. Čeká na vnitřní teplotu 28 až 33 stupňů. Potom vysvětluje, že kolik minut byl steak na grilu, tolik ho teď nechá odpočívat pod alobalem v teple, kde přirozeně dojde na vnitřní teplotu 42 až 45 stupňů. Potom vybalil, počkal ještě 3 minuty, teplotu v grilu mezitím zvýšil na nějakých 270 a začala finální 2minutová fáze, během který neustále šudloval masem, otáčel každých snad 5 sekund a mašloval olivovým olejem. Dal pryč ze žáru a po dalších 3 minutách zakrojil. Steak byl nádherně medium rare, čistá práce, přidal oliváč, sůl a pepř a klobouček na shledanou. Není nutný diskutovat o tom, jestli je to správně nebo špatně, protože tenhle člověk ví víc, o čem mluví, než my všichni dohromady. Tohle je za sucha vyzrálej T-bone steak, právě vyndanej z lednice a už mám rozehřátej venku grill. Maso očistíme od toho, co vzniklo při řezání. Pak je nutný ho pořádně osušit. Pár kapek slunečnicového oleje, ano, zatím jenom slunečnice, sůl, já mám mořskou. Všechno to samozřejmě řešíme s obou stran. Steak je takhle připravený, ale co grill? Mám litinovej jenom 1,5 měsíc. Alespoň uvidíte rozdíly, takže kartáčuju a potírám slunečnicovým olejem jako evropský šampion. To by mi ještě šlo. Na teploměru hledejte 220 stupňů. A ve chvíli, kdy to tam je, jde tam steak. První ho dám na litinu. Strana A. Máme obrovský steak, má 850 gramů, takže pojedeme stejně jako na festiáku. Budu teda otáčet každých 60 sekund. Rovnou můžete vidět, že ocelovej rošt vůbec nedělá tu krásu, co litinovej. Ta litina je pro stejky zkrátka strašně důležitá, protože když tam dáte něco takhle obrovského, tak neklesne tolik ta teplota. Dělá to nádherný mřížky a navíc pokud si můžete vybrat, vždycky máte na jedné straně do trojuhelníku a na druhé straně hodně plochou, tak ta plochá strana, ta je nejlepší. Je to celkem makačka, minuta je krátká doba, když chcete obracet, kartáčovat, olejovat a občas taky zavřít grill. Tohle je poslední minuta a budeme zvědaví, musíme začít měřit teplotu. Po 6 minutách fušky se mi poštěstilo vejít se do rozmezí kýžených 28 až 33 stupňů Celsia. Jupí, i když teda plameny mi tam na maso šlehaly až moc. Takže rovnou odpočet na odpočinek a 2 vrstvy alobalu. Aby nechladnul, tak můžete použít nějakou termotašku, co máte. Důležitý je, aby jsme v grilu trošku přitopili. Takže otevírám víc tady ten šuplik, komín, a potřebujeme to roztopit na 250 až 280. A je to. Už rozbalíme, necháme ho dejchat. Během tohle odpočinku to teplo, které bylo všude na povrchu, šlo přirozeně a automaticky krásně dovnitř. Ale mistr by nebyl spokojen, protože to nemá krustu a navíc to ještě nemá správnou teplotu. Ideální by bylo, aby po tomhle obřadu váš steak měl 42 až 45 stupňů. Ten můj má, hele, už to tam přišlo, 41, koukat. Na první pokus jsem spokojená. Teplota v grilu se mi během odpočívání masa taky stihla zvýšit, takže příprava na finální 2 minuty rychlého obracení každých 5 vteřin. Teď už používám olivový olej. Vrátíme se ještě na festiák. Takhle se to dělá, když už máte pár steaků odgrilováno. Jde o co nejlepší barvu a povrch, který bude křupat a navíc, aby steak ještě dojel kam má. Nesmíte polevit, aby plameny maso jenom olízly a už zase otáčet. To mi dalo zabrat
asi nejvíc. Vůbec nevím, jak to ten typek stíhal. Každopádně samozřejmě ta krusta se dělá líp na té litině, takže pojedu asi jenom na ní. Hoří mi ruka. Jau. Povrátit. Já vím, kámo. Pak teda rychle s ním ven. Necháme ho odpočnout. A mě taky. Okamžik pravdy. Samozřejmě jde hodně o to, jak ten steak ve výsledku chcete mít propečený, ale máme to médium. Mistr pepří až teď. Vločková sůl, extra virgin samozřejmě. To byla teda fuška. Když jsem to viděla na festiáku, říkala jsem si, to je jednoduchý jako facka. Jasný teploty, jasný časy. Ve skutečném životě, bohužel, když nejste šampionem Evropy, to tak úplně nefunguje, ale nakonec jsme to dotáhli. A třeba vám to bude inspirací příště, každopádně. Teploměry a časy důležitý. A ta litina, ta taky.